Dnes si otevřeme 2 balíčky Temporal Forces a 1 balíček Price Packu, takže se jdeme na to podívat. Při natáčení se mi stal takový menší fail, a to, že když jsem otvíral ten Price Pack, tak se mi nenahrávalo, prostě jsem to nenahrával, takže jsem si tady celý Price Pack jeden vydal tam tak sám pro sebe, takže jsem se to snažil nějak poskládat dohromady, aby se taky viděli, jestli tady něco padne. Tady tracking shoes a Reversal energie, takže tady nic nebylo a jdeme se podívat na Temporal Forces. Šupky rubky, jdeme na to, zahodíme, kde je kódi, co se s tím stalo, proč je kódisko na druhém místě, no, to nevím, je to nějaký podezřelý, se mi úplně nezdá teda, takže temná energie, Meltan, Minčino, Nuzleaf, Rockruff, Hand Trimmer, Sandy Shocks, nějaký Big Hit, ne, Roselia a nějaký jelínek. A teď to je jenom malo, co to je? Relikant to bude? Je to Relikant, nějaká rybička, skvělý, no. Takže se jdeme podívat na další a poslední teda Temporal Forces. Tak a jdeme se podívat tady na ten Temporal Forces. Kód zahodit. Kód, ne, energie dopředu. Já doufám, že jsem nezahodil s tím kódem i tu energii, abych si tam nedal tu nejlepší kartu hnedka na začátek. Dobrý. Je tam energie. Tady basic bojová energie, co je v Temporal Forces za bojovýho Pokémona nějakého dobrýho. Já přemýšlím, že je tam jenom ta Torterra, o kterou bych měl zájem, a potom jenom Gengar, ale Torterra je zelená a Gengar je temnej. Čistě teoreticky by tam, je to Koraidon tam v té edici, bojové je možný, to je, tak se jdem podívat, už to tady nebudu zdržovat. A šup, Chatot. Jeho hlava vypadá jako nota. To jsem si všiml třeba až teď, to je hrozně hustý takový. Ponita, vrací se k první 150 jedničce. Kotoný, mám Kotoný, akorát jako Fairy type kartu, takže místo tady zelený mám tam Fairy. A Fairy karty mám asi jenom 4. A nevím, proč dávali Fairy karty, když je pak zase zrušili. Garvanta, ona má oči ve své puse. Taká divná ryba. Sableye, můj oblíbený v diamantech v nějakým dole. Screamtail. Co to umí dělat, tak tenhle úplně hratelný není. A tady jenom reverskový Jemper. A tady něco. Keldeo reverskový. A pojď. To mi neříkejte, že zase bude Relikant. To nemůže být Relikant. To bych fakt byl naštvaný, kdyby to bylo zase. To je Relikant. Ach jo, já nechci druhýho Relikanta. Tam nic není. Ne, byl tam zase Relikant. Úplně na prd hit. A tady Keldeo, super, no. Takže zase nic nepadlo ten opening, tak doufám, že se příště třeba poštěstí.